se pořadu truchlení. No, možná bych to neměl už nazývat pořad, ale snad jsem nepřišel na to dobrý slovo, který bych chtěl. Prostě se setkáváme tady znovu, zase ještě pouprvou kabílek. Já jsem dneska si říkal, že natočím i jen co vstanu. Takže jsem si udělal ranní kávu. A vždycky tyhle ty výklady, když dělám, tak jsou takový, jako mi chodí bez obrany nějakého ega. Když je točím takhle jako brzo, že vlastně jsem ještě jako někde uvnitř sebe hluboko. Je to taková kartářská výhoda, bych řekl. Že se nemusím až tolik ladit, protože vlastně jdem. Já tady mám krátce truchlení. No. Kafičku nějak dneska necítím, nějak, jako kdyby nemělo žádnou vůni. No, a vytáhl jsem kartu studená sprcha. No, jak praktické. To by se mi hodilo po ránu, že studená sprcha. Proč to říkám jak praktické? Protože vlastně jsem teď, zrovna když jsem vstal, uvažoval o studený sprše. Hele, a zůstá mi tady ještě jedna karta na stole. No tak si ji otočím, když tak později. Uvažoval jsem o studený sprše jako o studený vodě a tak, protože zrovna včera jsem o tom vyprávěl známý kamarádce. A já jsem byl vlastně s Amálkou, to je moje čivava, pokud by někdo nevěděl, já jsem s ní byl na brouzdališti, vlastně mám odsud i random vlog. A tak jak jsem tam říkal, máchejte se, je to zdraví. Tak já jsem pak druhý den. Tu noc potom jsem myslel, že umřu, protože jsem byl jak prochladlý, jak rak. A přitom mi nepřipadalo, že bych se nějak dlouho brouzdal tou studenou vodou, ale překvapilo mě to z toho důvodu, že vlastně, když jsem procházel celým tím procesem truchlení, tak ta studená sprcha byla první a poslední a vlastně taková jediná pomoc, jak se dostat ze všech těch emocionálních výkyvů. Takže mě překvapilo, že jsem ještě zareagoval na tu živou jako vodu a tak možná bych to mohl pomenovat živá voda. I když mě nejdřív mám zabilo. Že ta studná sprcha byla vlastně pomoc na všechno, jo? Když jsem byl hodně navstekaný, když jsem myslel, že jako zešílim, když jsem cokoliv se ve mně dělo, pomohla studená sprcha. Studená, a tak mě to překvapilo, proto o tom ještě hovořím, že by si člověk řekl, no tak půl roku jsem se tady sprchoval studenou vodou pomalu dvakrát denně, a by člověk řekl, no tak je aspoň otužilej, a pak vlezu tamhle do černý desný, a málo z toho umřu v noci, jako. Jsem pak do sebe sypal v noci skořicové tabletky, jako abych se vůbec zahřál, jsem měl pocit, že se mi zastavily úplně všechny orgány. Ale zajímavý bylo vlastně, proto říkám živá voda, jo, že ten následující den jsem měl dojem, jako kdyby ta živá voda, to ty černý desný, ze mě stáhla nebo odnesla ještě něco z té smrti, jako, která mě potkávala tenhle rok docela často. Studená sprcha. No. Kolikrát se mi vybavilo, já jsem si nevypnul zvuk na telefonu. Kolikrát se mi vybavilo takový ty scénky z těch filmů, jak vždycky všechny v těch léčebnách sprchou těma vodníma stříkama. Říkal jsem si, nakolik to tady člověk má jako uložený v hlavě, že pak jde a udělá to samý. A nakolik to je, že to skutečně pomáhá. Jako jo. Protože byly momenty, kdy ne vždycky ta studená sprcha úplně na všechno sedla, ale byla to vlastně první a poslední věc, na kterou si člověk vzpomněl jako v tom procesu truchlení, že by mu mohla teoreticky pomoct. A pravdou je, že některé dny jsem třeba zvolil tu vodu ne úplně jako ledovou,
Ale když si teď jako, to, když to říkám, tak ta ledová, ta vyloženě ledová voda pomáhala jako dovindat rychle všechny ty emoce jako skrz nějakou, jako kdyby to byla katarze taková vlastně. Jo, a pak přišel ten jako klid. Já mám ve zvyku od dětství, jako když teda vylezu ze vody, tak se jako hned usušit, jo. A je to pro mě obtíž, protože kolikrát si říkám, že by bylo mnohem příhodnější nechat tu vodu na sobě oschnout. A toho z toho zvyku se jako velmi těžko zbavu, že to dělám jako úplně automaticky, vylezu z vany a začnu se sušit, jo. A někdy si říkám, to už nemá cenu, když už jsem si usušil záda, tak prostě tak se usuším celý. Pak když mám tady ten cancour vlasů vzadu, tak mě pak studí a tak, tak i suším ty vlasy. Ale nicméně bylo by možná dobrý se jako i osprchovat a nechat tu vodu jenom uschnout v době truchlení. Protože si pamatuju, že vlastně tam byla i ta fáze takové jako té nahoty, kdy člověk chtěl být nahý. Je to vlastně podobné, já ráno vstanu, jo, a člověk se... A nevím proč. Hned na sebe začnu něco navlíkat, jako říkám, proč tady na sebe, radžnější, hned něco navlíkáš, snad jsi doma. Nikdo ti tady nevokoukne, tak proč tady chvíli prostě nejsi třeba nahý. A přitom v době truchlení byly chvíle, kdy člověk na sobě nechtěl mít vůbec nic, jako kdyby mě všechno vadilo, jo, vadilo mi i to tričko, i ty spodňáry, nebo mi vadily náramky, jednu dobu mi vadily dokonce i piercingy, a to jenom skutečně jenom jednu dobu, a to bylo vlastně poprvé za ty roky, co je mám, že jsem si je sundal, ale jenom na jednu noc, a pak jsem je všechny vrátil zpátky. No, já nevím, měl jsem někdy, říká se to, že se jako energie cyklí těma kulečkama a tak, ale já ten dojem nemám jako po těch letech. Ale taky vím, že od té doby nemůžu nosit nic navíc, jako náramky, prsteny. Jo, že dřív jsem nosíval tyhle věci, no a piercingy a náušnice a tak vlastně mě jako, to je nějaký maximum moje, co můžu na sobě nosit. Jako, a teď už dál jako asi na sobě nic. A mluvím o tom, protože kdykoliv na sebe něco vezmu, tak se mi to hned utrhne. Jakože, a začnu být z toho nervní. Ta studená sprcha vlastně mě vždycky přivedla do takového jako, do toho momentu tady a teď. Trošku je to energie zmoklý slepice. Vlastně jako. Jako má energie zmoklý slepice, ta jakoby taky přestane v tu chvíli jako vyvádět. A jenom stojí a jenom kouká. Jako, co se jako děje. Jo. Studená sprcha, no. Říká se, že voda jako bere přebytečné emoce, a já ten dojem mám jenom, když jdu plavat třeba. Jo. Ale že bych měl chuť jít plavat v době truchlení, to teda vůbec. Až vlastně teď potom víc než půl roce jsem šel do toho brouzdaliště. A teď jsem byl ještě asi jako v jezeře, tak jako, ale jenom se smočit. Přičem se mi vybavuje scéna, nebo scény z filmu Modrá, jo, to je film z Julie Binoche, kde vlastně ona chodí po úmrtí té své rodiny jako plavat a pomáhá jí to, jo. Ale taky tam jsou ty momenty, kdy si člověk říká, no jo, tak je tam v tom bazéně sama. Asi ještě jako před zavíračkou nebo co. Že to je asi jiný, než když jdete plavat a mezi lidi, jo, že to v době truchlení. No a tak. Tak se já to ještě naladím. Oko. Já nevím, jestli tam vidíte taky to oko jako já. Po levý straně, který se tak jako kouká z hlubiny vody. Mě trošku připomíná jako oko vodního draka. Vodní drak, taková studená jako energie. Přičemž jako já nevím, proč má člověk někdy uložený, že studená je jako v uvozovkách zlá a teplá jako je v uvozovkách dobrá, ale možná to má každý jinak. Pocitově bych to tak jako pomenoval. Nicméně mě hodně naučilo jako dračí rejky ve smyslu najít si lepší vztah ke všem elementům. Jako jo. Takže i ta voda se teď v době truchlení pro mě stala jako takovým mocným spojencem.
Spíš se říká, že člověk zůstal stát jak opařený, když mu něco sdělí, nebo než by se řeklo, že vypadá, jako kdyby ho někdo polil studenou vodou. Takže to je ještě takový zvláštní, jako... Když se něco dozvím, nějakou špatnou zprávu, že někdo umřel, tak jsem spíš jako opařený, než... Možná to má souvislost nějakou vnitřní s tím, proč se to tak pomenovalo. No a proč ještě studená sprcha? No, protože vlastně nejčastějším jako uvozovka příznakem, který jsem prožíval během truchlení, byl pocit té lávy v hlavě, o které jsem tady ještě zatím moc nehovořil. Takový pocit, že ve mně stoupá jako žhavá, viděl jsem ji fakt jako oranžová žhavá láva, která stoupala, až vystoupala do hlavy a vyplnila prostor celý. Že začala vytěsňovat jako z hlavy a ne myšlenky, ale jako v uvozovkách zdravý rozum ve smyslu to, že bych mohl něco kontrolovat, jo? Že člověk měl dojem, že teď už nemá nad ničím kontrolu, nad tím, co si myslí, nad tím, co se v něm děje, a vlastně skrz to docházelo takovým jako výbuchům hněvu. Je pak už stačilo, jako kdyby, když přišla sousedka nahoře a udělala kláp, kláp, a to bylo, jak když mě kladivem někdo bouchnul do hlavy, no a v tu chvíli přišla ta obrovská jako reakce. Takže ta studená sprcha bylo, že v tu chvíli už se nedalo nic jiného, než prostě zase do té sprchy blízt. Některý dny to bylo horší, jako ve smyslu, kdy ještě probíhaly krátké cykly toho truchlení. Krátké cykly... ty představují to, že se určitý věci dějí dokola, jako pláč, pocit té lávy v hlavě, výbuchy vzteku, panické ataky, a to se točilo jak na nějakém ruském kole, ale v obrovskou rychlostí, je proto krátký cykly. Takže v době krátkých cyklů člověk měl, nebo já jsem měl dojem, že z té sprchy ledový ne, jako nevylezu, jo? Že vlastně furt jsem tam les, abych to jako sklidnil, očistil. A to ne, že by člověk předtím nebo potom nedělal ještě nějaký kroky, jo, jako třeba, že bych si nedával nějaký rejk léčení, nebo že bych si neklad nějaký symboly někam, že bych si nabíjel místa, kde odpočívám. No. Ale ono to je zajímavé, že vlastně to je... to říct, že to je vlastně docela fyzicky jako náročný, jo, to truchlení, že vlastně když to probíhají ty krátký cykly, tak z toho je člověk úplně jako hotovej. A nevím, jestli je pak požehnáním, když přijde ta fáze teď té obrovské jako tíhy, která na člověka padne a která mu zamezí vlastně jako v pohybu. Jo, tíha, která vás drží v gauči třeba 2,5 hodiny, nebo tíha, která vás drží sedět tamhle u postele na zemi, když jste tam sedět nechtěli. No. Co ještě? Možná čas na druhou kartu. Tak co tam máme? A? No vidíte to. Krátké cykly. Jo? Tak jo. No takže krátké cykly, tak kde jsem o nich povídal, ne? Jak to krásně přišlo po sobě, krátký cykly, no. Ale výhodou jako těch krátkých cyklů vlastně je, jestli to můžu nazvat výhodou, že člověk to vidí. Jo, že vlastně vidí, co se v něm děje, protože se to tak rychle mění, jo, že... Teď jsem naštvaný, teď jsem smutný, teď jsem zuřivej, teď jsem hysterický, teď jsem těžkej, teď mám ty panické ataky, teď tohle. A říkám to proto, že vlastně, když to člověk pak vidí, tak to mnohem lépe pak pozná, když ty krátké cykly odezní, pak ho nahradí vlastně trošičku delší cykly. Myslím, že začnou v podstatě jako trošičku protahovat. To není jako, že by přišlo šmyk a krátké cykly byly vyměněny za dlouhý. Ne, oni se jako začnou protahovat, ale začnou se změlčovat. Jako už nejdou do takové hloubky třeba. A nebo jdou, ale ne tak často.
A pak si člověk říká, proč zrovna teď to šlo tak hluboko, proč před dvěma dníma to nebylo tak hluboko. Nemusí tomu člověk rozumět, ale zorientuje se v tom, ví, co je to za fázi. Takže je vlastně jako dobrý pozorovat to. V té úvodní fázi toho truchlení, jako být dobrým pozorovatelem toho, co se ve mně děje, bez toho ani bych to posuzoval. Protože v momentě, kdy to začnu posuzovat, no tak se mi z toho udělá ještě blbě, jako až na zvracení, jako že jsem se úplně zbláznil. Jako že, to, že já to můžu posoudit, že jsem blázen v tu chvíli. No to mi nepomůže v tom truchlení. Kdybych se na to díval někdo nezávislej, jako někdo zvnějšku, no tak by řekl, no tomu úplně hráblo. Jo, ale to není pomoc. Jako to je nějaký konstatování nějakého člověka tamhle, který něco jako viděl, ale vůbec tomu nerozumí. A nebo tomu možná rozumí, kdo ví, třeba vidí víc než já. Třeba už. To je radši nižší nevratný stav. Jakože asi je. Krátké cykly. Netuším, jestli se ty krátké cykly... asi ne, ne. Ty krátké cykly hodně jako běžely prvních 14 dní. Ne. Já jsem myslel, jestli krátké cykly ovlivnilo to, že jsem začal pak užívat na chvíli depres, nebo užívat na chvíli, že jsem začal užívat depres, což je taková směs kozlíku lékařského, takový ty nenávykový bylinky a tak, co se dají koupit volně v lékárně. Ale ne vlastně. Mám dojem, že když jsem potom později začal tohle užívat, že vlastně přišla ta tíha, o který hovořím. Jo, že vlastně ten nervový systém se potřeba vyrovnat jako s tou ztrátou. Jo. A k tomu ten útlum a ta tíha vlastně byla jako dobrá, že vlastně člověk nic už nemohl. No. Člověk by neřekl, že to zrovna pomůže, no, ale tak vlastně to, jo. Že v těch krátkých cyklech, jak se to točí, tak má člověk takový, nebo měl jsem pocit takový závratě až jako, jo. Jako kdy to skončí, to je jako když jste na atrakci vlastně, na který jste nechtěli být, někdo vás tam vzal jako řekl pojď, nekaž zábavu, tak vy na ní detaily vám na ní celou dobu špatně a víte, že to špatně dopadne, jestli se to ještě zrychlí, anebo když to hned nepřestane. Já si pamatuju, to jsem vzpomněl, jak mě brácha vzal na takovej, a to nebylo, a to jsem byl ještě malej, jako malej ve smyslu, že ne dospělý, na takový ty takový ty košičky, na kterýma byl takový ten klobouček a ten košiček se točil, ale točil se jenom, když jste točili kolečkem vevnitř a celý se to točilo takhle dokola. No, tak brácha to samozřejmě roztočil, já se poblil, že jo. A teď si představte, jak to lítá z toho košičku. A jak ty atrakce jsou vždycky ve městě postavený. Takže jsou nahňahňaný jedna na sebe a všude chodí lidi, tak nevím, kdo to schytal. To nechceš, jako. A stejně tak to nechceš ani v procesu truchlení. Jakože to je to, že když jsou ty krátký cykly, že vlastně nechceš, aby se to stalo. No, takže vlastně pak, takže vlastně pak ten depres, který jsem začal užívat, vlastně jako pomohl. V tom, že se to zpomalilo, zastavilo. Jo, a pak když přišly ty další cykly, možná to k tomu napomohlo, tak už to nebylo tak ohrožující. Jo, protože to člověk najednou začal trošičku víc chápat, jestli by se to tak dalo říct. Samozřejmě každé truchlení bude probíhat jinak, že jo? Jo, teď jsem k němu měl prostor a teď jsem k němu... měl jsem k němu prostor, jo? I prostředí vhodný, aby proběhlo takhle. Možný je, že ten, kdo tohle video poslouchá, třeba prožije jenom částečku z toho. A nec... všechno dohromady.
No moc bych si přál, kdyby to někomu pomohlo se zorientovat jako v tom svém jako vlastním procesu truchlení. Jo, v tom, co se v něm děje. Tak co ještě, krátký cykl. Krátký cykl. Když se jako dívám na ten obrázek, tak tam mám dojem takových dvou dveří. U jedné stojí koule, to nevím, jestli vidíte, a u druhé jsou takový fialkový u kraje. A mně to přijde, jako že krátký cyklus je ten moment, kdy já jako ta koule, jako ta duše, vyjedu z těch jedných dveří a dojedu do těch dveří druhých. A pak se objevím ve tmě a pak znovu dokola takhle jako jedu, jo. A když vyjedu do toho světla, tak vlastně se mi zobrazí všechny ty věci, které jsou jako nespracované, jako které tam jsou. Všechno se to na mě dívá, všechno to chce pozornost a co je mi nejblíž, tak se vlastně jako děje. Jo? Takže jestli to je vztek, no tak se odehraje ten vztek. Jestli to je léčení, no tak to bude léčení. Jestli je potřeba něco vytrhnout, no tak se něco vytrhne. A nevím, proč teď mi chodí jako u těch krátkých cyklů, že vlastně, to je zajímavý, jakože jsem si nikdy neprosmutnil ztrátu svých zubů. Jako, ne, že bych žádný neměl, jo. Třeba já mám malou pusu, tak protože jsem měl křivý zuby, když jsem byl malej, a my museli vytrhnout 8 zdravých zubů druhých. No, paráda. Aby se to tam všechno krásně srovnalo. Jo, ale vlastně to všechno bylo postavené, jako že to pomáhá, ale vlastně si říkám, a to jsem si tak jako neprosmutnil, že někdo ze mě vytrhne 8 zubů, jako. Jako, kdy jste si prosmutnili svoje ztráty, jako když vám vezme něco někdo, co vám jako patří, jako a dělá si, že je to normální, jako pro krásu. Jako, chápete, jo? Že pak v tom truchlení vůbec nevíte, za co truchlíte, nebo pro co truchlíte. Jako, ono to vypadá, že truchlíte pro tu aktuální jako ztrátu, ale přitom tam truchlíte za všechny tyhle prapodivné ztráty vašeho života, o kterých jste nikdy nepřemýšleli. Protože všichni říkají, že je to jako normální, že jo. A vám to ani nepřijde v tu chvíli, že by to mělo být jinak. No, takže se dostanete do jako těch krátkých cyklů v tom truchlení, jo, kdy tam, co je nejblíž vám, se tam vyčistí jako skrz to. Zřejmě. Takhle, můžu mluvit prostě jenom za sebe. Takhle to prostě probíhalo u mě. Jestli to tak probíhá u někoho jiného, já nevím. Ale podle e-mailů a dopisů, který píšete, tak asi jo, asi to probíhá u všech podobně. Já tam teď vidím na té kartě ještě u těch krátkých cyklů, že vlastně, jako kdyby tam seděl panáček, takový fialový v jezírku, blankitně modrým, a za ním stojí anděl karmy. Jako kdyby anděl karmy za námi stál, aby všechno, co je potřeba, se jako v tu dobu jako vyčistilo. A on tam stojí a dává nám tu podporu. A to je dobrý vědět. A jako kdo za mnou duchovně stojí. Protože jak později co rozliším, co je blud a co je jako vnitřní vedení. A, jo? Myslím si, že to byla velká výhoda u mě. Že jsem si dokázal rozlišit ještě, co je a co není jako zdravý rozum v tu dobu. Protože samozřejmě i přízraky tam nějaký pak přichází, jako když se dostanete hodně jako hluboko v tom truchlení. No a to už je něco jiného, že? Tak jo, a jen kafíčko jsem si s váma nevypil, tak to ne, to se jako vypí trochu nosí.
Asi jsem nekoupil dobrou kávu. Asi. Jako chutná mi, ale nějak nevoní. Tak se budu těšit v pondělí. Co bude v pondělí ovšem? Ještě netuším. Zdálo se mi dneska v noci o tom, že lidi mi pomáhají vytahovat karty andělů hvězdného Avalonu ze dna jakéhosi jezera. Byli tam jako rozsetý. Ne všechny jsme ještě vytáhli. No bylo to zajímavé. Když jsme u té studené sprchy, ta voda nebyla nejteplejší. Tak papa.